kladenčtí rytíři znovu obuli brusle a po několika týdenním volnu mají za sebou první tréninky na ledě. Tenhle týden máme netradičně přes poledne, dvě tréninkové jednotky po hodině a příští týden už začínáme dvoufázovou přípravu, to znamená ráno hodina led, hodina posilovna plus odpoledne budeme hrát na dvě. Kromě hráčů, kteří už v Kladně mají podepsanou smlouvu, trenéři zkoušejí řadu hokejistů, kteří dorazili do přípravného kempu. Mezi nimi je i pět cizinců, Lotyši Jakovlev, Dikis a Pečura, slovinský útočník Erik Pance a slovenský obránce David Buc. Celkem s rytíři trénovalo 38 borců, navíc už tradičně nechyběl ani Tomáš Plekanec. My máme dost nových hráčů do obrany, samozřejmě, že tam je i otázka toho, jak se zapracují mladí, nebo jak mladí uchopí šanci. Počítáme stabilně s mladých s Douderou a na zkoušku ještě z těch domácích hráčů, to znamená z České ligy, je tady Šulc a je tady Kasík, který jsou zkušení obránci. Trenérská trojice Zdeněk Vojta, Jiří Kopecký a Petr Tatíček v předchozích dvou ročnících dovedla mužstvo vždy do play-off. Předloni do předkola a minulý ročník do čtvrtfinále. My jsme zvolili stejný model přípravy, stejný model kempu. Snažíme se doplnit ještě na poslední chvíli mužstvo dobrýma hráčema. Věřím, že to bude, že se ukáže, že je to tak správně a že navážeme na ty dva roky, které jsme tady pracovali předtím.